Ahoj, moje jméno je Tomáš Doložel a v tomhle videu vám představím dočasné 15-jamkové hřiště v Dobroslavickém parku, ve kterém se odehraje finální zastávka Let It Fly Tour Dobro Open 2023. Disc golf je pro místní úplná novinka, proto vás prosím, buďte extra ohleduplní jak k ostatním uživatelům parku, tak k místní přírodě. Budeme zde poprvé a chceme disc golf ukázat v tom nejlepším světle. Tak a jdeme na to. Jamka číslo 1, par 3, 83 metrů, po rovince, po celé délce levé strany je OB, které určuje obrubník chodníku vedle cesty. Jamka číslo 2, par 3, 50 metrů, žádné speciální pravidlo, jen pozor, po pravé straně je chodníček. Pokud někdo půjde, dejte mu přednost, disk se může odrazit, nikdy nevíte. Jamka číslo 3, par 3, 70 metrů, lehce do kopce. Na této jamce se nachází hazard, který znázorňuje původní půdorys zámku. Tedy tento obdélník, který vidíte před košem, je hazard. Pokud skončíte v hazardu, hrajete ze stejného místa, ale připočítáte si jeden trestný hod. Jamka číslo 4, první 4par hřiště měřící jen 130 metrů. Jamka, která dalším hráčům dává možnost zaútočit na eagle. V průběhu turnaje zde bude přítomen spotter, který vám ukáže, jestli můžete nebo nemůžete hrát. Dále tady máme jamku číslo 5, která se hraje trošku z kopce, je to par 3, 108 metrů. Na jamce nejsou žádná speciální pravidla. Jamka číslo 6, par 3, 50 metrů, lehce do kopce. Po levé straně od koše je tenisový kurt, samozřejmě se hraje jako mimo hřiště. Jamka číslo 7, par 3, 70 metrů. Jamka nemá žádná speciální pravidla. Jamka číslo 8, par 4, měřící 165 metrů. OB po celé délce levé strany fairwaye, které určuje vnitřní strana obrubníku. Asi 15 metrů za košem je další OB, které určuje hranice asfaltu, tedy cesty. Jamka číslo 9, je to nejdelší 4par na hřišti měřící 235 metrů. OB po celé délce levé strany fairwaye. Vpravo dejte pozor, v lese je houpačka, kde se můžou nacházet děti. Jamka číslo 10, par 5, 265 metrů. Jediné OB na jamce je cesta za košem, kam byste se dostávat moc neměli. Jinak spousta stromů, les napravo. Měli byste proletět tímhle esíčkem a koš uvidíte před sebou. Jamka číslo 11, par 3, 90 metrů. Hod přes horizont, žádné speciální pravidla, žádná OB. Jamka číslo 12, je to poslední 4par na hřišti, který měří jen 130 metrů.
V jeho závěrečné části najdete Double Mendo, jsou to ty dva velké stromy, které chrání přístup ke koši. Pokud se nezvládnete prohodit mendem, drop zona bude připravena kousek od pravého mendo stromu. Jamka číslo 13, part 3, 80 metrů, lehce z kopce. Za košem můžete vidět linii křoví, před kterou bude natažený OB provázek. Jamka číslo 14 je part 3, měřící 65 metrů. Koš jsme pro vás umístili na vyvýšený pařez. Tak a jdeme do finále. Jamka číslo 15, part 3, 70 metrů. Koš přímo před vámi. Jediné OB je cesta před kuželnou. Děkuji, že jste se mnou vydrželi až do konce. Snad vám tohle video pomohlo. Nezbývá nám teď už jenom si přát, ať nám vyjde počasí a bude všechno OK. Ať to lítá.